lidi, vítám vás u Patrikovýho fotbalu. No, nebudem to zdržovat a můžeme rovnou na to jít. Tak jo, tady takhle krásně fotbalový hřiště je bohužel bez sítě, ale nám to nevadí. Vezmu si podepřu kameru. Tak jdem. Já vám to tak nastavím, abyste viděli, jak kopu, jo. Potom vám ukážu. Nakonec moje kopačky jsou od Neymara. Vidíte? Hezký, ne? A napište do komentáří, jestli se vám líbí kopačky nebo ne. Snad se vám budou líbit. No, sakra. Já to lidi tady taky nastavit. Víte dobře? Jo? Tak můžeme kopat. Lidi, tohle se mi fakt nepovedlo. Lidi, když si dáte pro tady to video 8 lajků, jestli dáte, tak vás budu milovat. A nezapomeňte dát odběr. Fakt jsem na tom makal. Jsem to na YouTube. Lidi, dneska se mi fakt nějak nedaří. A jestli takhle by spadly, jo, tak to se omlouvám. Pohodě, lidi. Omlouvám se, jak mě asi nejspíš spadl stativ, tak to se fakt omlouvám. Když se vám video nebude líbit, tak stejně dejte tam ten like. No to mi tahle střela povede. No lidi, ještě by to chtělo tak trochu zatočit, no. Nožiček. Nakonec, teď si stopněte video, napište, kolik dám nožiček a prostě dejte ten like, prostě to tam napište, jak to myslíte. Já myslím, že to odhadnete, vy jste liboví fanoušci. Lidi, já fakt už neumím mluvit. Lidi, já fakticky už neumím mluvit. No to nevadí. Lidi, omlouvám se, já točím poprvé na YouTube svým Lenovem A536 lidi. Budu mít možná lidi, Samsung G5 2017. Lidi.
nebo co to bylo. No, snad se vám to bude líbit, ale musíte tam hodit ten like. Normálně ten like znásilněte. Lidi, mě se fakt nestane zas. Parta. Promiň, Filipe, já jsem na tebe zapomněl. Tak to se fakt omlouvám, Filipe. Lidi, viděli jste to? Další video, lidi. Souhlasíte? Na tom kole zase tady přijel na kole. Já vám to ukážu, jak jsem přijel na kole. Počkej, já vám to přiblížím. Jestli vidíte, vidíte dobře. Oddálím. Dávám nadstavby. Lidi, už natáčíme 7 minut. 7. Tak, lidi, jdem na to. Ronaldo. Ne, Neymar. Lidi, tohle by Buffon asi chytil. Ne, asi, ale určitě. Tak jo lidi, jdem na to. Zatím čau.